Podvodem ukradnutých 600 tisíc. Dobrý den, ahoj. Vítám vás po dlouhé době u tohle typu videa, protože klientce ukradli 600 tisíc. Říkal jsem si, že už tyhle ty videa s aktuálními novinkami, aktualitami nebudu točit, ale tady mi to nedalo. Protože v současné době probíhají podvodné telefonáty, které vám volají z banky, mají masku toho čísla, to znamená, že to vypadá jako reálné číslo, které vám volá z dané banky. Ať už se s tím setkali moji klienti či známí z Airbank, z komerční banky, z ČSOB, jsou schopni vytvořit jakékoliv číslo, aby se tvářilo, že vám volají z banky. To číslo, když si ověříte na stránkách internetových banky nebo na LinkedInu, je opravdu toho daného pracovníka. Oni se vám představí jako konkrétní pracovník s daným jménem, příjmení, ví o vás nějaké základní údaje, což je otázkou, kde jsou schopni si to dohledat. Ví o vás většinou vaše bydliště, nějaké začáteční číslo z občanky, váš telefon, e-mail a představují se, že vám volají z banky a že chcou ověřit vaše údaje, ale přitom neznají třeba konec vašeho rodného čísla a vy jim ho máte sdělit a na základě toho vám oznámí, že se vám někdo pokusil ukrást vaše peníze z vašeho účtu. No a ten proces je takový, že oni chtějí, abyste ty peníze vybrali nebo převedli, vybrali z vašeho bankomatu, převedli na nějaký jinačí účet, bezpečnostní účet to nazývají, nebo zaheslovaný security účet, aby vám je nikdo nesebral, na co už je první věc, pozor, pokud někdo chce vybrat vaše peníze a vložit je na jinačí účet, tak už bych si sakra dával pozor. Druhá indicie je, že většinou pokud nemáte objednaný nějaký hovor z banky nebo od někud, tak už je divné, že vám jen tak někdo volá. Potom je další postup, že vám řeknou, nikomu jinému nevolejte, protože tento telefon je nahráván a zároveň ho odposlouchává třetí strana. To už zní taky hodně divně. Pak mají postup ještě další, že vám řeknou, ověřte si třeba naše jméno a příjmení a telefonní číslo na internetu, jsme tady z bezpečnosti banky. Samozřejmě oni to mají nachystaný, takže oni si ověří to, že ten reálný pracovník tam pracuje, že se tak jmenuje, že mají to číslo. Všechno si můžete vlastně ten příběh a scénář vytvořit tak, aby byl dohledatelný a ověřitelný na internetu. Ale to, co já říkám vždycky klientům, než někomu něco odsouhlasíte nebo podepíšete, zavolejte prvně mě, jestli to není podezřelý. Někteří to klienti dělají, někteří bohužel ne. No a ten další postup, což byl extrémně zvláštní, že oni chtěli, aby převedli tu částku do Bitcoin matu ve Vaňkovce. Tady už bych se fakt zastavil. Žádná banka po vás nikdy nebude chtít, abyste převedli své peníze na kryptoměny. Česká národní banka i české banky jsou tak nastavené, že aktuálně nesnáší kryptoměny, nesnáší převody na kryptoměny a zakazují je a většinou vám je nepovolují. Změní se to, až bude schválena regulace Evropské unie, ale teďka žádná banka po vás nikdy nebude chtít převést vaše peníze na kryptoměny. V tu chvíli, když je převedete do Bitcoin matu nebo někam, už je to strašně těžce dohledatelný. Samozřejmě je blockchain, jsou tam všechny transakce, jenomže zatím policie tady s tímhle neumí pracovat. Takže si to zhrňme. Jsou podvodné telefonáty, jsou velmi časté, operátoři jako Vodafone, O2, T-Mobile blokují tisíce čísel každý měsíc. Můžou se vám představit, že vám volají z banky, můžou udělat masku toho čísla, že vám reálně volá někdo z banky, ale je to jenom prostě fake, je to podvod. Zvyšují se tyhle ty podvody, jsou velice časté. Můžou se představit i dokonce cizím jménem, i cizím číslem. Dokázali takhle sfalšovat masku mého jednoho kolegy z oboru, že volali jeho jménem a jeho číslem.
Zase, ověřte si to, jestli ten člověk tak vypadá, jestli ten člověk tak mluví. Často ty lidi jsou dohledatelní třeba na YouTube, takže poznáte, jestli ten hlas je jinačí nebo ne. Ale prostě v prvé řadě se zastavte. Nikdy nikomu nic neschvalujte po telefonu. Nikdy. A pokud si nejste jistí, zavolejte svému příteli, kamarádovi, mamince nebo odborníkovi, svému finančnímu poradci. A nedělejte nikdy převody přes neznámé prostě čísla, online cally. Prostě když nejste někdy s něčím na něčem domluvení, nevěřte těm lidem. Dneska jsou na to skvělé technologie, začíná nám bujet umělá inteligence, takže prostě se to dá zneužít maximálně. A těch podvodů přibývá a bude přibývat. Takže si na to dávejte pozor a apeluju na vás, ověřujte si to na více místech. Takže nepřicházejte o peníze, nemějte všechny peníze na jednom účtu, ideálně ty peníze, co nepotřebujete, mějte zainvestované, protože tam bez vašeho podpisu to nikdy nikdo nevybere. Bez vašeho schválení. Tak jo, mějte se fajn, ať se vám daří, dávajte si bacha a příště se už uvidíme zase u normálního videa nebo rozhovoru. Mějte se fajn. Čau.